to je bezvadná fotka, ty vole. Jak se dal dohromady tolik, když muzikanti dát dohromady, to je taková no, jako stalo mě to nespolehlivá hávěť, ty vole, to je... No stálo mě to dost nervů teda, musím říct. No to není sranda. Tohle dá dohromady, kamaráde, to je... X101, no. Jako já musím říct, že nevěřím svým očím, když je všechny vidím. A myslím si, že nebude vůbec reálný si se všema dneska podat ruku a říct si ahoj, jo, protože je tady prostě záplava jazzu. Je to na zahradě. Registroval ses? Jo. Super. Tak, tady vás poprosím podepsat, jsou to 2 papíry. Podepsaný odevzdáváte slečně za námi a jeden smečává. Tak jestli přijáte tamhle kolik. Já nevím, co je v tom za ďábelský úmysl teda, co se připraví. Kdo to vymyslel tohle? No tak přišel s tím úplně původně kytarista Libor Šmodas, který někdy loni přišel s tím, jestli bychom nechtěli zopakovat tu původní fotku z roku 58. Nejdřív mě nenapadlo, že by bylo hezký se fotit, ale napadlo mě, že by bylo strašně hezký, kdybychom se mohli podívat, jak vypadala scéna u nás, třeba před 20, 30, 40 lety. Škoda, že se nenašel v té době někdo, kdo by jako to dal dohromady, tak jsem si říkal, no tak by bylo dobré udělat něco takového a za 20 let pak se lidi budou moct podívat, co a jak. Tak prosím, nejprve všichni se prosím zde registrujte, abychom i věděli, koho tady vlastně dnes máme. V prosinci roku 2018 mě kontaktoval spolu s dalšími novináři kytarista Libor Šmoldas. Jestli bychom nechtěli zopakovat slavnou fotku z jazzové historie, a to je tahle fotka 57 jazzmenů, která vznikla roku 1958 v Harlemu. Je to za peníze! Když už člověk je tak má koukat, aby byl. Je vlastně zajímavý, člověk se podívá kolem sebe a vidí vlastně samý blázny. Lidi, kteří zasvětili život nějaký šílený věci, jako je hraní jazzu. No tolik jazzmenů se já ještě v životě nezažil. Je to radost potkat spoustu kamarádů, zazpomínat na staré časy, co jsme všechno spolu zažili a odehráli. No comment. Ne, to probírejme. Jazzmeni se jinak i občas mají rádi, ale jenom občas. To je fantastická akce. Já už jsem, protože se známe samozřejmě zvláště naše starší generace. A taky tady samozřejmě poznávám mladou generaci a samozřejmě třeba takovou Martu Kloučkovou, která je výborná zpěvačka. Tu jsem si já našla na internetu a musela jsem jí pochválit a tak jsme si potykali a to je strašně příjemný, že je tady nová, velice krásná mladá generace, která je úžasná. Viděla jsem dneska spoustu lidí, kteří jsem třeba neviděla už 10 nebo 15 let. Jako třeba Romana Pokorného, kterou jsme hráli v 90. letech docela často. Takže hezký. Dobrý nápad si myslím, hodně. Některý lidi jsem neviděla třeba 5, 6, 7 let. Je tu spoustu lidí, se kterými jsme dělali nějaké projekty, společně zažili a bylo to hrozně hezký, takže nelituju a jsem hrozně ráda, že jsem tady. Je to jako kdyby se člověk procházel jazzovým muzeem, potkává stávající legendy, budoucí legendy. Je to skvělý nápad. Já vás jen prosím, pojďte sem už se seřazovat na tyto schody, kde ta fotka se vlastně vyfotí a bude to už za chvíli. Tak znovu prosím, kdo chce být na té hromadné fotce, tak pojďte sem na tyto schody. Hubert, jdeme někam, no? Tak, já jsem to viděl. Ahoj! Tak, dobrý. Chci, aby ty lidi vypadaly jakoby noty toho swingu nebo jazzu, jakýkoliv skladeb. Jsem rád, že jste přišli a teď se do toho za chvíli pustíme. Ne, to jsou perfektní, všechno je dobrý, všechno jsou vidět. To je strašně stromá. A konečně to někdo rozjel, tam vidím Jiřího Stíka. Jak? Tamhle, pojď sem. Není to fotka na třídní tablo, rozhodně ne. Jdeme to teď!
Jste skvělí, pojďte si dát drink. Já osobně bych řekl, že to bylo vlastně poprvé, kdy se takové velké množství českých jazzových muzikantů sešlo na jednom místě. Podle našich propočtů by to mělo být 101 zachycených muzikantů. Na té původní fotografii bylo 57 jazzových muzikantů. Every minute, every hour, when I'm up or when I'm down. Baby, music is my... Každý to dělá po svým, což je, myslím si, gro jazzu. Že každý to může uchopit opravdu tak, jak sám cítí, co mu káže jeho vkus, jeho srdce, jeho talent, jeho přednosti. Pro mě je to skvělý svět, v kterém je mi hrozně dobře a nikdy ho neopustím. Když se mě zeptá někdo, jako co dělám, tak můžu říct, že jsem jazzman, protože vím, že je to taková ta nejhrubší kategorizace. A zase mezi těma muzikantama už mám trošku pocit jako viny říct si, že jsem jazzman, protože někdy se mezi jazzmanama osobně cítím jako malinko, ne až tak jazzman, ale zase mezi nejazzmanama si uvědomuji, že jsem přece jen ten jazzman. Takže jako jsem na to hrdý vlastně. Je to super, že můžu dělat to, co miluju a hudba, nemůžu se představit život úplně bez hudby. Je to dár a jsem za to velmi ráda, že můžu tvořit takhle. Ne vždycky ze mě vypadne něco dobrého, někdy je to lepší, někdy je to takové jako, jo, ale přece jen nevyměnila bych to za nic. A někdy je to těžké právě proto, že z tebe nic nevypadne a najednou jako začíná a jak a co a možná atmosféra, inspirace, a nevím co, svíčky na pianě a tak dále, ale celkově jsem, myslím, spokojená. Jazz ten přežije vždycky. Ten už toho přežil. A v různých stylech. To se pořád rozvíjí, ale zároveň funguje i to starší, protože to prostě to nemůže zmizet. No. Já si trošku myslím, že to bude furt tak jakoby hodně podobný, že je několik skupinek, který zůstávají u té staré hudby, pak jsou ty inovátoři, kteří dělají tu novou hudbu a vyloženě jako jede ta moderna. Pak ten klasický mainstream, který podle mě nemůže nikdy vyprchat, který stejně furt bude. Takže já si dokážu říct, že to vlastně asi bude dost stejný. Prosím, poslední. Jirko, nějak, nevím, jestli tam je ještě světlo, ne? Dobrý. Já bych řekl, že asi ono se to tak jako fragmentuje hodně, že jo? Na jednu stranu jsou směry, které se od jazzu hodně vzdalujou, tak se asi budou vzdalovat i nadále. Asi budou prostě směry, které s tím jazzem budou mít společný nějaký to jádro, že jo? Takový ty atributy určitý, který vůbec tu příslušnost umožňují. Ale na druhou stranu si myslím, že asi budou pořád muzikanti, kteří budou se držet takového toho tradičního zvuku, jakože máme i dneska, že jo, muzikanty, kteří chtějí hrát tak, jako to znělo, že jo, podle vkusu v 50. letech, nebo ve 40. nebo ve 30. případně ve 20. A že tahle ta skupina těch, že bych to řekl, fundamentalistů tady bude pořád a vedle nich budou ty experimentátoři, akorát, že ty experimenty asi už budou tak daleko, že dneska si to třeba nemůžeme ani moc představit. Co Čech to muzikant, tak to je trošku pravda. A co desátý ten jazzman. Takže to bude dobré, já jsem optimista. Jazzoví muzikanti mají tu muziku tak moc rádi, tak jim na tom záleží, že oni jim budou hrát pořád. Možná se změní jinak, změní se rytmická struktura, co já vím, přijdou nějaké nové technologie, že jo? Ale nakonec ta chuť a ta tuha prostě hrát a jako improvizovat, ta zůstane. Takže to tady bude. České jazzové scéně bych v první řadě chtěl moc popřát to, aby muzikanti spolupracovali víc spolu, aby to prostředí nebylo tak konkurenční, aby jsme se mezi sebou podporovali a umožnili tak tomu žánru, aby se vyvíjel dál a těm podmínkám a tomu zázemí tady, aby vlastně vzkvétalo díky tomu, že my budeme táhnout za jedno lano. Tak popřál bych ještě několik dalších takových krásných večírků.
Co je, kurva? No tady Laco. Ahoj. No kde jste? Tady není ani noha, já jsem hnal jak blázen, tady nikdo není. Kde jste, kurva? Včera to bylo. Ty vole. Takže peníze v prdeli, sláva v prdeli. No nic, no tak co mám dělat, no hovno. No dobrý, no tak čau, no ahoj. Prdeli, kurva, fix námo. To vyseru.